Jméno Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Vítám vás všechny na slavnost seslání Ducha Svatého u nás v plzeňské katedrále svatého Bartoloměje. Chceme prosit, aby pravda o tom, že Boží duch je silou našich životů, nebyla teoretickou konstatací, ale byla něčím, co skutečně prostupuje náš život. Chceme prosit za sebe navzájem a chceme prosit především za ty, kteří dnes přijmou svátost křižování. A tak ve chvilce ticha nyní litujme všeho toho, co nám brání, aby Boží duch mohl vstoupit do našich životů, co nám brání skrze naši sebestřednost, náš hřích, naši lhostejnost. A obnovme v sobě touhu po Duchu Svatém v našich životech. Litujme svý hříchu. Bože, ty shromažďuješ svou církev ze všech národů a posvěcuješ ji svým svatým duchem. Sesílej hojnost jeho darů celému světu a společenství věřících provázej působením své milosti jako na počátku, když se začalo šířit tvé evangelium. Prosíme o to skrze tvého syna, našeho pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne po všechny věky věků. Čtení ze skutků apoštolů. Nastal den letnic a všichni byli společně pohromadě. Najednou se ozval z nebe hukot, jako když se přižene silný vítr a naplnil celý dům, kde se zdržovali. A ukázali se jim jazyky jako z ohně, rozdělili se a nad každým z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit cizími jazyky, jak jim duch vnukal, aby promlouvali. V Jeruzalémě bydleli zbožní židé ze všech možných národů pod nebem. Když se ten zvuk ozval, hodně lidí se seběhlo a byli ohromeni, protože každý z nich je slyšel, jak mluví jeho vlastní řečí. Žasli, divili se a říkali: ti, co tak mluví, nejsou to všichni Galilejci? Jak tedy, že každý z nás slyší svou mateřštinu? My, Partové, Médové, Elamité, obyvatelé Mezopotámie, Judska a Kapadokie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a libijského kraje u Kyrény. My, kteří jsme připutovali z Říma, židé i proselité, Kréťané i Arabové. Slyšíme, jak našimi jazyky hlásají velké skutky Boží. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, jenom pod vlivem Ducha Svatého může někdo říci, Ježíš je Pán. Dary jsou sice rozmanité, ale je pouze jeden duch. A jsou rozličné služby, ale je pouze jeden Pán. A jsou různé mimořádné síly, ale je pouze jeden Bůh. On to všechno ve všech působí. Ty projevy ducha jsou však dány každému k tomu, aby mohl být užitečný. Jako tělo je pouze jedno, i když má mnoho údů, ale všechny údy těla, přestože je jich mnoho, tvoří dohromady jediné tělo, tak je tomu také u Krista. Neboť my všichni jsme byli pokřtěni jedním duchem v jedno tělo. Ať už jsme židé nebo pohané, otroci nebo svobodní,
Všichni jsme byli napojeni jedním duchem. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Na večer prvního dne v týdnu přišel Ježíš tam, kde byli učedníci. Ze strachu před Židy měli dveře zavřeny. Stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal ruce a bok. Když učedníci viděli Pána, zaradovali se. Znovu jim řekl: pokoj vám. Jako Otec poslal mne, tak i já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak já jsem moc rád, že vás takhle i oficiálně mohu přivítat jako biřmovance u nás v katedrále. My jsme spolu měli možnost strávit už hodinu povídáním před tím, než jsme sem vstoupili. A tak bych chtěl vám na srdce položit ještě pátou věc. O čtyřech jsme již hovořili, o tom, že dospělý křesťan je ten, který se ptá, že to je muž nebo žena, kteří se modlí, že hledají společenství sester a bratří, kteří spolu kráčejí za Bohem, a že to nejsou žádní naivkové, kteří by nepočítali se zlem, ale kteří uvěřili, že zlu je možné se postavit v okamžiku, kdy člověk objímá kříž, na kterém Kristus smrt a zlo přemohl. Ať teď to páté a možná nejdůležitější. A to se netýká jenom vás, co budete biřmováni, ale týká se to nás všech. Papež František po nás, křesťanech, chce a zdůrazňuje to od okamžiku, kdy se stal naším papežem až do dnešních chvil, že si přeje, abychom my, kteří jsme dospělí ve víře, abychom v sobě nesli dvojí identitu. Identitu učedníka a misionáře zároveň. To je něco, co je nesmírně důležité právě proto, abychom byli lidmi, kteří dokáží žít v tomto světě tak, jak tento svět vypadá, a zároveň v tomto světě hlásat naději, kterou dává jedině Bůh. Být stále učedníkem znamená, že tak, jak se svět mění, jak se měníme my sami, jak se mění situace, ve které žijeme, jak procházíme životem s tím, co se nám daří a co jsme zvorali, tak se stále znovu a znovu učíme, co Pán Bůh nám pro tu naši konkrétní situaci říká. A objevujeme stále znovu, co to znamená být věřícím křesťanem či křesťankou s tím, co se děje v nás a kolem nás. Neexistuje ta představa, že člověk už všechno ví a vlastně druhá polovina života od okamžiku biřmování až do smrti je jenom o tom, abychom
správně zachovávali to, co už víme. To je blud. My jsme těmi, kteří až do okamžiku, kdy uvidíme Pána Boha tváří v tvář, tak stále nově a hlouběji poznáváme a učíme se, co to znamená žít z víry, co to znamená žít v naději a ve skutečné lásce. A tak já vás všechny prosím a vyzývám, a sebe taky, abychom nepřestali být učedníky. Abychom nepřestali být těmi, kteří hlouběji a nově se zvědavostí promýšlejí a zažívají, co to znamená žít víru v té situaci, ve které právě teď jsme. Být učedníkem či učednicí znamená být na cestě. Znamená to neustrnout a nestat se ideologem, ale být živým člověkem, který žije v lásce, víře a naději. A to je to, k čemu jsme pozváni v síle Božího ducha, protože vlastní silou toto nejsme schopni naplnit. A tím druhým rozměrem je, že jsme voláni, abychom byli misionáři. To znamená, abychom v každém okamžiku, v každé situaci našeho života jsme byli schopni svědčit o své víře taky sestrám a bratřím, sousedům a sousedkám, spolupracovníkům a spolupracovnicím, zkrátka lidem, s kterými jdeme kus cesty. Právě proto, že jsme učedníci, kteří nedeklamují a neopakují naučené fráze, ale svědčí o tom, jak Bůh právě teď v jejich životě je učí žít s nadějí a hlubokým smyslem pro pravdu, tak můžeme být taky misionáři. Protože nejsme pouliční kazatelé, ale jsme těmi, kteří druhým mohou vyprávět o tom, jak s Pánem Bohem počítají, jak s ním někdy bojují, ale jak ho nechávají vstoupit do svého života. A to znamená být misionářem. Svědčit o tom, jak Bůh právě teď mě učí, jak vstupuje do toho, co znamená můj život. Misionářem, který není hlasatelem z vrchu přicházejících pravd, ale misionářem, který se setkává v dialogu s lidmi kolem sebe, aby jim ukázal perspektivu života, ve které nechybí Bůh. Naopak, ve které Bůh určuje směr, posiluje, těší, povzbuzuje a pozvedá. A být skutečným misionářem v tomto duchu. Misionářem, který je na jedné straně autentický, tedy pravdivý, a na druhé straně milosrdný a chápající, je opět možné jen v síle Božího ducha. A tak prosíme dnes, aby ten, který je duchem našeho vzkříšeného Pána Ježíše Krista, se stal také duchem naším. Aby vstoupil do našich životů a učil nás být skutečnými učedníky a učednicemi, misionáři a misionářkami, kteří toto dvojí povolání žijí v tom samém okamžiku v síle Božího ducha jako znamení naděje pro tento svět. A já budu vkládat pečeť Ducha Svatého do vašich životů právě proto, abyste se přidružili k nám ostatním, kteří jsme již pečeť Božího ducha dostali a stali jste se dospělými křesťany a křesťankami. Těmi,
kteří v síle ducha jsou posly naděje pro tento svět. Posly naděje, kterou dává Bůh, který je silnější než zlo a který miluje až do krajnosti. Staňte se posly naděje v síle Božího ducha. Připojte se ke společenství církve, která v síle Božího ducha hlásá naději tomuto světu. A já možná ještě jednu technickou poznámku, kterou jsem vám neřekl, mojí takovou, já bych řekl, libůstkou při běžmování je, že zdůrazňuji ten dvojí rozměr Božího ducha právě proto, abychom byli misionáři a učedníci v jednom tom samém okamžiku. Že máme být silní a schopní ustát nápor zla a zároveň vnímaví pro něžnost, kterou Boží duch vkládá na našich životů. A já to rozdělím a mužům při pozdravení pokoje pokynu na rameno tak, že to bude znamenat skutečně znamení síly a vydržte to, chlapi. A vás, ženy, pohladím na znamení něžnosti, kterou dává Bůh. A dívejte se na sebe navzájem, protože oboje patří pro vás všechny. Amen. Tak poprosím nás všechny, abychom povstali. Protože vás, kteří jste kandidáty svátosti křesťanské dospělosti, se není budu ptát, jestli se zříkáte zla a věříte v Boha. A necháme si čas, abychom slyšeli jednotlivě od vás to ano. A tak ano je zborově, mi říká můj pan asistent, ale potom věřím si necháme společně, každý zvlášť. Ptám se vás, zříkáš se zlého ducha, všeho, co působí, i všeho, čím se pyšní? Věříš v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věřím. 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 Věříš v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. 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 Pořádně. Věřím. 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 Já jsem rád, když se na mě podíváte, aby jsme to měli jako dialog, když to říkáte, a aby to zaznělo. Jo? Věříš v Ducha Svatého, Pána a dárce života, Ducha, jenž byl o letnicích dán apoštolům a dnes bude skrze vkládání rukou dán také tobě? Věřím. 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 Věřím.
Věřím. Věřím. Věřím. Věřím. Věřím. Věřím. A věříte také v svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný? Věřím. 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 Tak věříme. Tak věří toto celé naše společenství, tak věří celá církev. A tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Teď se obracím na vás, co jste přišli, abyste tady byli společně s našimi Biřmovanci. Skrze křest dal všemohoucí Otec těmto našim bratrům a sestrám život věčný a přijal je za své syny a dcery. Tak se nyní modleme společně, aby jim dal také dnes plnost svého svatého ducha, aby je svým duchem pomazal a potvrdil jejich poslání, jako pomazal a potvrdil svého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Teď prosím, abychom všichni ve chvilce ticha se modlili za naše Biřmovance. Všemohoucí Bože Otče našeho Pána Ježíše Krista, ty jsi dal ve křtu těmto svým služebníkům a služebnicím odpuštění hříchů a život věčný. Sešli na ně svého ducha utěšitele. Dej jim ducha moudrosti a rozumu, ducha rady a síly, ducha poznání a lásky a naplň je duchem bázně před tebou skrze Krista našeho Pána. Pečeť daru Ducha Svatého. Michaeli, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Marie, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Bartoloměj, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Maneško Česká, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Izajáši, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Krištofe, přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Thank you.
Milovaní bratři a sestry, sjednocení Duchem Svatým ve víře, naději a lásce, vzývejme pokorně našeho nebeského Otce jedněmi ústy a jedním srdcem. Prosme, abychom skrze dar moudrosti se uměli správně rozhodovat. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar rozumu správně porozuměli Božímu slovu, když nasloucháme při mši svaté, nebo si jej sami čteme. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar rady uměli najít východisko z obtížných situací. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar síly unesli nepřátelství lidí, kteří žijí v hříchu a konají zlo. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar umění dovedli vidět krásu kolem sebe a svým životem ji vytvářeli. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar zbožnosti si uchovali víru a snažili se ji šířit kolem sebe. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, abychom skrze dar Boží bázně dokázali odpírat všem pokušením ke zlému. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za našeho bratra ve víře v Ježíše Krista, Davida Nováka, předsedu Rady církve bratrské, za Lukáše Bujnu, plzeňského biskupa církve československé husitské a za Pavla Benedikta Stránského, biskupa starokatolické církve. Dej jim, Pane, všechny milosti, které potřebují, a posiluj je, aby věrně bděli nad společenstvím, za které přijali zodpovědnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, aby naši zemřelí skrze dary Ducha Svatého, které přijímali za svého života, došli k trvalému patření na Boha tváří v tvář. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože náš milosrdný Otče, ty nikdy neopouštíš svůj lid. Prochází s námi vším, co prožíváme, a bez podmínek miluješ každého člověka. Naplňuj nás svým duchem, abychom na společné synodní cestě v lásce naslouchali jedni druhým, odvážně odkrývali Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávali po cestách života. O to prosíme skrze Krista, našeho Pána. Maria, průvodkyně na cestě. Možná jste si všimli, že v přímluvách byly jmenovány tři konkrétní zastupitele křesťanských církví. Myslím, že starokatolická, tady Lukáš Bujna, místní biskup husický, a ještě jeden, přiznám se, kam je tam vypadl, kdo to byl. David Novák tam byl ještě. A je to aktivita, která je ekumenická v naší republice, že dneska my jsme si rozebrali představitele nekatolických církví a modlíme se za ně konkrétně jako jednotliví biskupové. A oni se zase modlí dneska za nás. Taky si nás rozebrali. Tak to je taková hezká aktivita právě na svatodušní svátky, tak jenom proto jsem to chtěl vysvětlit, proč taková zvláštní přímluva dneska byla také mezi těmi nezvláštními. Dovolte mi poděkovat za celou naši farnost, že jste nám udělil svátost při běžmování. Bych chtěl poděkovat taky panu Petrošovskému za kvalitní přípravu na běžmování. Děkuji. Tak a teď v síle Božího ducha se rozejdeme radovat se z toho, že jsme pozváni být misionáři a učedníci v té chvíli, protože žijeme a učíme se žít a mluvit o tom, jak Bůh v našem životě je důležitý. A k tomu přijmeme Boží požehnání. Bůh Otec světel osvítil učedníky Páně působením utěšitele Ducha Svatého. Ať i vás zahrne dary svého ducha a naplní vás svým požehnáním. Ať oheň Ducha Svatého očistí vaše srdce a prozáří jasem svého světla. Ať duch pravdy, který různé národy sjednocuje ve víře, dovede také vás cestou víry k plnému poznání Boha. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý.
Pán.